V dnešním videu bych se s váma chtěl podívat na něco, když to řeknu, neuvěřitelného. Víte, pro ty z vás, kteří mě neznají, zaměřuji se, spolupracuji se společností Best Series. Máme tam určitý produkt, jedná se o prádlo Matky Osek, který stavíme po České republice. Je to docela zajímavý biznis, který se hodně chytá. A společnost Best Series vlastně vytvořila takovou nástavbu pro tenhle ten produkt. A já jsem se rozhodl, že o tom natočím video, protože tahle ta nástavba se může brát i tak, že si můžete udělat samostatný biznis jenom z ní. Chtěl bych vám vysvětlit můj nápad, moji myšlenku a vysvětlit vám, proč je vhodné, abyste se třeba jenom přihlásili, zaregistrovali. Takže se dá říct, že vlastně máte levou a pravou větev. Tyhle ty větve se plnějí podle toho, jak ty lidi chodějí. Takže svým způsobem nemusíte zvát tolik lidí a přesto můžete mít neskutečně obrovitánskou síť. Jakým způsobem se tady dá teďko vydělat těch zmíněných 40 tisíc korun měsíčně? Víte, je to opravdu, opravdu jednoduchý. Až se to pořádně zaplní, tak lidi, kteří využívají pračky, tak si tady budou kupovat balíčky. Ty balíčky jsou pro ně zvýhodněné, jsou levnější, plus je tam obsluha ze strany poskytovatele, což je prostě dvojitý bonus za menší peníz, tak oni budou kupovat balíčky. Já mám třeba balíček koupený taky, protože mě opravňuje k tomu, aby jsem získával odměny z těchto balíčků, které jsou koupený pode mnou. Já bych vám tady na to udělal takovou menší malůvku, rychlej střih. Takže představte si, že tohle kolečko jste vy a máte pod sebou ty dvě větve, jo, levou a pravou. Tak je to i doslova pojmenovaný v systému a je dost důležitý to, co teďko budu vysvětlovat. Pakliže vám člověk, vašeho člověka, nebo ještě třeba jeho člověka, to je fuk, tak nakoupí, řekněme, bronzový balíček. Ty balíčky jsou viditelné v kanceláři, tady ve složce kart. Tak, balíčky vidíte tady. A pokud tady člověk koupí bronzový balíček, tak si všimněte, že tady napsáno je 40 PV. Tak tady budete mít 40 bodů v pravé síti. Pakliže někdo nakoupí zelený tady v té síti, tak budete mít 20 v levé síti. Vy jste odměňovaný pokaždý, když vaše pravá i levá část dosáhne v součtu 40. Může to být sečtený od dvou zákazníků nebo od dvou lidí, kteří mají balíček, ať už síťařů nebo těch, co perou, nebo obojí. A jakmile máte na obou stranách 40 bodů, tak dostáváte jednorázově 4 eura. Představte si, že dle mýho předpokladu a dle statistiky, jak rychle rosteme, tak za 3-4 měsíce tam bude 5000 lidí. Pak až se rozšíříme i do velkých měst, jako je třeba Praha, helejte se, spíš bude problém, že každý ten balíček má omezení a že nebudete moct vydělat víc než těch 40 tisíc. Takže moje rada. Teď hned běžte, bezplatně se připojte a zkuste to chviličku sledovat. Uvidíte, jak pod vás budou naskakovat lidi. A pokud se rozhodnete, že začnete taky nějakým způsobem propagovat, tak to půjde o to rychlejš, protože tady všichni pracujeme jako tým. Tím způsobem všichni mají potom odměny úplně ze všech a může se z toho vyklubat něco neskutečného.